Takže zdravím vás, přátelé. Jmenuji se Martin Šmída, jsem vedoucí kompostárny v Olomouci a zastupitel za Piráty tam poblíž. Tak, ta moje prezentace bude trošku jiná, neboť nejsem ani žádná neziskovka, ale skutečně se snažím kompostování uživit a dívám se na něho především jako na obor. Respektive dívám se na něho z několika pohledů, a to právě skrz to, že se to snažím dělat profesionálně, ale tím, že jsem samozřejmě zase zastupitel v obci, tak se na to dokážu dívat i z toho druhého pohledu, kdy řešíme především službu pro občany. Takže recyklace. Mám tady tento obrázek, protože jsem vám chtěl přiznat, že i tato přednáška je recyklovaná. Měl jsem přednášku na bioodpadovém semináři ve sněmovně, kde jsem od začátku předpokládal, že všichni ti hosté, poslanci a lidi z ministerstev budou vědět všechny ty zásadní věci o tom, proč je tak důležitý separovat bioodpad zvlášť a ideálně ho materiálově recyklovat a jak moc je důležitý dostávat ten kompost do půdy a tak. A možná jsem je trochu přecenil, nicméně měl jsem ještě druhou přednášku, která je zase více osvětová pro lidi z obcí, o které my se staráme. A takže jsem je tentokrát spojil obě dvě a řekl jsem si, že tady jako lehce zaimprovizuju podle toho, co tu zazní. A já díky Markovi, protože jeho prezentace byla výborná, a já díky ním nebudu teď muset znovu vysvětlovat, jak je důležitý separovat bioodpad a jak je moc důležitý v půdě, protože jsme to slyšeli před chvíličkou. Takže ta recyklace, o které se tady budu bavit, je kompostování, což je zcela výjimečný způsob recyklace, protože na rozdíl od jiných způsobů recyklace, ten odpad, který my zpracováváme, každým tím tou recyklací neubývá na kvalitě, tak jak se to děje u recyklace plastů, papíru. Nikdy ten výrobek z toho není vlastně lepší než ten odpad předtím. Kompostování je výjimka, protože to, že dostanete z odpadu, vyrobíte hnojivo, tím jste nejenom, že jste nesnížili tu kvalitu, ale vyrobili jste vážně něco skvělého. Čili s bioodpadem to vlastně, skoro by se dalo říct, že to není jak s ostatním odpadem, který byste mohli maximálně omezit, tak jak jsme se tady na Zero Waste ostatně sešli. No, nicméně, jakým způsobem chcete víc omezit banánové šlubky nebo ohorisky od jablek, jo, nevím. Samozřejmě platí premisa neplýtvat potravinami, to je jasný. Nicméně ten bioodpad je skutečně surovinou, ze které lze vyrobit hnojivo, který naše půda tolik potřebuje. Proto se na to dívám i z hlediska oboru a z hlediska funkčnosti pro široké masy. Napadlo mě to až dneska tady, ten příměr, že to kompostování se dá dělat podobně, i jak to naše piráctví je tady Ivan, tak ten to bude zrovna taky vědět. Vy můžete být pirátem a snažit se o nějakou svobodu. A kdyby vám šlo o tu svobodu jenom pro sebe, tak si to víceméně jakž takž dokážete zařídit v jakýmkoliv systému. Ale pakliže vy chcete i svobodu pro ostatní, tak jasně můžete za nima přijít a přesvědčovat je, buď taky svobodomyslný a dokáž si to zařídit v tom systému, tak jak to máme my, a vlastně ho nutíme a přesvědčujeme, aby změnil ten svůj životní styl a stal se svobodomyslným. Ale ve skutečnosti to není potřeba, protože i tisíc pirátů je možno změnit život milionů prostě lidí, kteří díky tomu se můžou chovat tady v tomhle principu, že ten jejich bioodpad bude ve výsledku proměněn na to hnojivo a nemusíme je nutit teoreticky, aby každý uměl kompostovat stejně, jak může každý z nás. Čili proto se snažím propagovat profesionální kompostování, který v podstatě jako jediný doopravdy dokáže vyrábět dostatečné množství těch hnojiv, aby bylo možné v tom měřítku se bavit o nějakém zúrodňování té půdy tou organickou hmotou. A pokud bude každý kompostovat doma, a je to samozřejmě výborný, dělejte to,
Nicméně to neřeší ten problém s tou organickou hmotou, protože každý si bude kompostovat sám, bude si zúraďovat svoje políčka a nejmenovaný prostě agrovelikán nám bude veselé ty pole ničit dál a naše kompostování na to nebude mít vůbec žádný vliv. Takže jsem vedoucím kompostárny, tak jak jsem řekl na začátku. Prakticky to vypadá nějak takhle. Ten jediný rozdíl mezi kompostováním, co tady propaguje Marek, a tím mým je, že já překopávám nakladačem, nikoli vidlema. Jinak ten proces samozřejmě funguje úplně stejně. Všechno stejně. Takže já bych mohl rovnou přeskočit tady ty základní otázky, které vyprávěl Marek. Bioodpad je v podstatě úplně všechno rostlinného původu a všechno rostlinného původu se prakticky dá zkompostovat. Hodně, co se řeší poslední dobou, je ten poslední odstaveček, kdy je u zahradních odpadů, tam je zřejmý, ty se kompostují výborně. Kuchyňský odpady, to jsou vlastně ty, kvůli kterým celý ten obor je dneska nějak subvencován a znovu se nějak rozvíjí. Je to právě proto, aby kuchyňský odpad, což jsou všechny ty šlupky, ohrysky a zbytky jídel, čajové sáčky, kávové sedliny, aby toto neputovalo na skládku, ale aby se to dařilo separovat v té kuchyni a následně se to, kdo zvládne, kompostuje sám. Většina lidí bohužel hledá tu nejjednodušší variantu a ta nejjednodušší varianta je aspoň to dát zvlášť do nějaké jiné popelnice, o kterou se potom už někdo postará. Poslední jsou ty gastro, což jsou jako zbytky nějakých uvařených jídel, a kaly, což jsou taky poslední dobou hodně diskutovaná věc, že by se měly kompostovat. Nicméně já toho nejsem úplně příznivec, čili ani gastro odpady, ani kaly na kompostárnu neberu. To je potřeba, aby si řešili ideálně nějaký odpadový bioplinky nebo nějaký další řešení, protože potom nejde zajistit zase kvalita toho výrobku. Takže když už víme, že existuje bioodpad, tak máme několik možností. Předcházení vzniku, což je prakticky zero waste, což je vynikající věc. A v tomhle kontextu to vlastně znamená, kupujte jenom jídlo, které jste skutečně připravení spotřebovat. Je to jednoduchý princip, nemít nějaký zbytky. Jo. Potom samozřejmě, co se týče těch šlupek a tak, to všechno vzniká. Z odpadového hlediska je dokonce i odpad, který sice vznikne, ale zkompostujete si ho sami u sebe doma, je z hlediska legislativy taky předcházení vzniku odpadu. Dokud se to nestane odpadem na nějakým papíře, tak to jakoby odpad není. Jo, nicméně fakticky je rozdíl mezi tím, jestli vyhazuju kvanta nějakého bioodpadu a kompostuje, nebo toho mám vážně maličko, že mi to zvládne likvidovat i nějaký takový sympatický žíželový vermikomposter. Potom jsou možnosti recyklace materiálová, což je přesně to, co dělám já. Beru, přijímám bioodpad a pomocí těch přírodních procesů a díky tomu, že jsem schopný nějak mechanicky pomoct, tak změním materiálově ten bioodpad na kompost, na hnojivo. Nicméně existují i další způsoby, což je recyklace energetická. Ano, bioodpad se spaluje, místo toho, aby z něho vznikalo hnojivo. A nebo oblíbené poslední dobou bioplinky, což ale fakticky znamená, že se ten bioodpad taky spaluje, jenom to jde ještě přes koleno, přes metan, že jo, který se z toho jímá. No a poslední a úplně nejhorší možnost je samozřejmě to skládkování, což se dneska fakticky děje. A i v tom komunálním odpadu, který se na ty skládky sváží, je třeba těch 40%, už to říkal asi taky Marek, 40% té biosložky, která by šla odklonit a šla by takhle využít. Když už jsme se rozhodli tedy pro materiálovou recyklaci, tak máme možnosti to domácí kompostování, což je z hlediska legislativy předcházení vzniku. Máme komunitní kompostování, což je tady určitě taky něco, co spousta neziskových podporuje, já to samozřejmě taky podporuji. Když se pár lidí domluví a opravdu jim to funguje, tak je to výborné. Nicméně opět v legislativě existuje nějaký matení pojmů, komunitní kompostování. Za komunitní kompostárnu může být považována i gigantická kompostárna pro 50 000 tun někde u nějakého většího města a to město tváří. My jsme si tady zbudovali komunitní kompostárnu jenom pro naši komunitu. Nicméně to je
Říkám, z mého hlediska je to matení pojmů. No a potom je to profesionální kompostování, to je to, čím se zabývám já. Podle mě jedině, pokud to bude fungovat ekonomicky, tak to může fungovat i fakticky. Nicméně ta moje kompostárna skutečně dokazuje, že to jde, čili ta zpráva je ve výsledku dobrá. No? Jo, čili takhle já se tam, to jsou jaký obrázky. Tady máte přehled, kde se ta kompostárna nachází. Jo? Starám se o bioodpady z města Olomouce, jsem tady ta jednička dole, takže je to poměrně, jo, je to blízko v dosahu toho města a zároveň to není, zároveň je to dost daleko od nějakého obydlené zóny, aby to nikoho nerušilo nějakým zápachem nebo nějakým prachem. Ta dvojka, to je jakoby konkurence lomeno partner, staráme se o ten bioodpad. Dvě kompostárny, z mého hlediska je to daleko lepší a je to lepší i pro ty technické služby, protože ten bioodpad zavezou zrovna tam, kam to mají blíž, čili ty dojezdové vzdálenosti se zkracují, šetří to náklady. Čili když někde vidíte, že nějaký velký město se rozhodne postavit si gigantickou kompostárnu, tak je s tím spojená ta nevýhoda, že bioodpad prostě z druhé strany okresu pojede na druhou stranu okresu. Čili ta míra velikosti a maličkosti těch kompostáren je hodně důležitá. A takhle mi, podle mě, ty dvě kompostárny, když zvládnou to jedno město, tak je to docela v pohodě. Kdyby těch malých zařízení bylo daleko víc, tak se to zdá, nevím, může zdát jako daleko ekologičtější v tom, že se znovu zkrátí ty sjezdové vzdálenosti. Nicméně tam už potom je problém zase z nějakých těch kapacitních důvodů, že už není vytížení jak pro ty stroje. Vlastně s tou menší kapacitou se snižuje ta ekonomická udržitelnost toho provozu. Takže pak, když mají platit obě dvě premisy, že budeme šetřit náklady, ale na druhou stranu, že to musí být ekonomicky udržitelný, tak podle mě minimální kapacita toho provozu měla být 5 000 tun bioodpadu ročně. To přijímám teda já, tohle jsou nějaký jednoduchý, abyste měli představu, jak vypadá ten provoz. No, čili vyrábím to nakladačem, drtíme dřevo, to si předpokládám, dokážete představit, jak funguje takový, no, kompostování. Teploměrem měříme teploty, můžete, ať to mám taky interaktivní jako Marek, můžete zkusit dohradnout, jakou jsem naměřil nejvyšší teplotu v kompostu. 63? 77. 77. 85. 72. Jo, je vidět, že máte představu, jak to v kompostu funguje. Nejvíc jsem naměřil 82 stupňů. Takže i těch 85 bylo docela jako blízko. A to není nic k zatleskání, jo? To není nic pěkného. Ty bakterie při těchto teplotách fakticky hromadně páchají sebevraždu. No, čili naměřit takovou teplotu, to není nic k oslavě. To se musí okamžitě překopat nebo schladit vodou podle toho prostě, jak, co ta hromada chce. A o tom kompostování se nebudu bavit, protože to pravděpodobně všichni víte. Jo, legenda praví, že profesionální kompostárna dokáže udělat z přijatého bioodpadu hotové hnojivo za 2,5 měsíce. Podle mě je to teda legenda, protože mně se to daří celkem jako normálně, tak během 6 měsíců. A i potom musím jako připřít očko na ten kompost, protože kdybych ho znovu překopal a znovu zavlažil, tak by se znovu rozehřál a takhle by se tam určitě hověl ještě spoustu měsíců, ale při tom profesionálním kompostování to samozřejmě dělat nejde. Čili jakmile proběhnou všechny ty povinné fáze té hygienizace a dostane k nějakému aspoň přibližnému dozrávání, tak už jde z plochy pryč a dozrává si už přichystanej na odvoz. No, takhle jak to tam vypadá na té moje kompostárně, vidíte, jsou to veliké hromady, překopávají se velikým nakladačem, takhle to vypadá z vrchu, tam je zrovna nějaký třídíč, jo, to jenom abyste věděli, jak to vypadá. No. Je to práce špinavá a smradlavá, ale jako výborná. No. Jo, takže tohle vám taky nebudu znovu vyprávět, dokážete si představit, jak to kompostování funguje, řekl to Marek přede mnou, takže jdeme dál. Takhle to vypadá taky při tom provozu. Nejvíc, na co jsem pyšnej, je vlastně tady ten obrázek dole. Je to takový můj vynález. Je to vynález, který extrémně šetří náklady.
Protože většina kompostáren to dělá tak, že přijme ten bioodpad, hned ho nadrtí a drtí v podstatě všechno, co přijde a nějak to kompostuje a na konci to jde na to bubnové síto, to je to kolečko tam uprostřed. Nicméně já jsem se s tím dlouho pral, s tím drcením, protože tam bylo spousta vlhkého materiálu, ničilo to ten stroj, ten výkon byl vážně malý a slabý. Vykašlal jsem se na tu prvotní fázi toho drcení, kompostuju to celou dobu těch 6 měsíců, to překopávám tak, jak to přišlo. A až po 6 měsících, až je to teda hotový, tak to jde teprve na ten třídič, z něhož teda na jednom pásu padá hotový kompost a to hrubý mi teda teprve potom padá do toho drtiče, čímž já ušetřím jednu nakládku, mám tam u pásu dva chlápky, co mi z toho vybírají veškeré nečistoty, protože to znečištění je veliký problém, čili dva chlapy vybírají ten binec, co tam v tom bioodpadu je. Nicméně to, co mě potom vypadne z toho drtiče, tak už je opravdu jemný, drtím opravdu jenom dřevo, šetřím tím spoustu nákladů, hlavně nafty. Takže na tohle jsem pyšnej prostě. Jde to drtit až na konci procesu, každému bych to doporučoval. Tak, dostávám se k té části pro ty poslance, kde jsem měl za úkol jim především sdělit praktické postřehy tady z toho oboru. Vygeneroval jsem ty problémy fakticky hlavně 4. A ten první problém, o kterém jsme se bavili teď při tom třídění, a to jsou ty nečistoty. I když se to snažíme těm lidem samozřejmě co nejvíc usnadnit, aby to měli vážně tak lehoučky, ten bioodpad separovat a zanést do té popelnice, stejně to dělají blbě, no, dají prostě ten bioodpad do nějakého igelitáku, zavážou ho na gumičku a hodí to tam takhle celý. No, nedá se to potom stejně řešit jinak, než že to po nich zase někdo vybírá. No. Takže pro boha lidi, jestli nechcete, aby se někdo hrabal ve vašem odpadu, tak ho vážně vyhazujte tak, jak se má. No. Takže pokud jsem na začátku řekl, že chceme všechny ty dotace a to vzniklo, protože bylo ve směsném komunálním odpadu příliš mnoho bioodpadu, tak ten problém existuje obráceně, že v bioodpadu je spousta komunálního odpadu. Nachází se tam stavební odpad, cihly, jo, proboha, cihla není bioodpad. No, mám tady poznámku biosáčky versus papír. Já jsem samozřejmě veliký fanda veškerých prostě rozložitelných odpadů a prostě ve skutečnosti každý odpadů, který jdou jednoduše zrecyklovat. Nicméně ty biosáčky nefungují tak dobře, jak by si leckdo myslel. Těch typů je několik, některé fungují docela dobře, některé fungují hůř. Já když ale mám potom na konci člověka na tom pásu, tak ten už nehledí na to, jestli na tom sáčku je vytisklý nějaký bio nebo ne. Ten vidí sáček a tahá to stává pryč. Čili i dobrý úmysl prostě v tomhle případě vychází výleč, protože my nejsme schopni. No, za těch 6 měsíců některá ta taška se rozloží, ale málo která, většinou se jenom tak jakoby nějak poškodí, ale takových poškozených igelitek, nebo stejně špinavých je tam tolik, že prostě žádný ten biosáček přes tu profesionální kompostárnu neprojde. Balte to normálně do papíru. Je to úplně v pohodě, papír kompostuje výtečně, já doma se paruju bioodpad z kuchyně, taky přesně tím stylem, že mám akorát v kyblíku, kyblík vyslaný novinama, a plním to tam a pak to vyhodím s tím papírem, ten kyblík je relativně čistý a ten papír můžu vyhodit s tím. Není tam žádný igelit, žádný další pinec, jo, není potřeba biosáček za 5 korun. Normální papír. Ruličky od toaletního papíru, plata od vajec, všechno máte do kompostu, posmrkaný kapesníky papírový. Ty vlastně nemáte, protože jste zero waste, ale kdyby náhodou, tak papírový kapesníky můžete klidně balit do kompostu. Jo, tady je vidět, jak to někdy vypadá ten bioodpad, že mi to takhle přivezou a je to plný pinca. Jo? Končí v tom celý ty popelnice, já nechápu, jak jim to auto může sežrat tu popelnici, to si přece musí všimnout ti chlapi vzadu, ne? Že tam vysypávají popelnici a najednou ji nemají. Musím to pak stavatovat ručně, nemám z toho žádnou radost. Já vypadám sice celkem radostně, ale to je jenom proto, že miluji svou práci. Další problém, který jsem se snažil přesvědčit poslance, co se skutečně děje,
A to je ten odbyt toho výrobku. Ten můj výrobek je vážně kvalitní. Je to perfektní hnojivo plný dusíku. No. Řekl bych si, že je to tak cenná věc, že mi všichni budou rvát ruce, že to chtějí. To se neděje. Zemědělci to nechtějí. Pro ně je to složitý. Oni už nemají ty rozmetadla, už tím ani neumí udělat. Pro ně je jednodušší naplnit jednu cisternu a s tou celý den jezdit, než prostě jít, co polelám, tak doplňovat vlečku nějakou prostě takovou hmotou. Jsou líní ti zemědělci. Nechtějí to. Čili potom se stává to, což je podle mě veliký problém toho oboru, že my se na něho, jo, i když si všichni řekneme, že ten bioodpad je vážně cenná surovina, ze které jde vyrobit něco super skvělého, tak pokud to nikdo to super skvělý nechce, tak mě nezbývá, abych mohl fungovat dlouhodobě, než ty peníze přijímat na tom příjmu toho bioodpadu. Jo, čili nechám si zaplatit zpracování toho bioodpadu a ten kompost potom rozdávám divné zadarmo. Je to přesně obrácené, než by to mělo být. Ten bioodpad by se měl přijímat zadarmo. A šlo by to díky tomu, že ten kompost by šel prodávat za peníze. A ideálně zemědělcům. Ale to se neděje, takže to jsem sděloval poslancům, že je to vážně velký problém. Nevím, jestli to padlo úplně na úrodnou půdu, ale minimálně to snad potřebovali slyšet. Tohle myšlení je prostě potřeba utočit, protože ten výrobek je vážně dobrý. Můžu se ptát, proč to ti zemědělci nechtějí, jako je to dražší než třeba ty umělý hnojiva, nebo v čem je problém? Jo, je to pro ně to složitější technologicky, že musí často doplňovat nějakou tu vlečku, nebo nějaký ty rozmetadla, ty jsou už dávno rezavý, protože se spousty let vůbec nepoužívají. Jo, hnojí není, protože no, tady se přestalo chovat jako zvěř. Nechci říct blbost, ale velkou měrou prostě ta živočišná výroba šla do kytek, čili není ten klasický hnůj a nenahradilo se to vlastně ničím jiným, nahradilo se to chemii. A pro mě je to takhle jednoduchý vzít nějaký široký rozprašovač a mají to prostě za den hotový, než se prát s kompostem. Další věc, co je, ale to se snad mění, že legislativně není kompost uznán jako dvouletý hnojivo, ale jenom jako jednoletý, v podstatě jako jakýkoliv jiný. Což ale není v souladu s realitou, protože ten kompost tu organiku do té půdy vypouští plynule třeba 5 let. Je to nějaká přímka, kterou já taky neznám přesně. Ale no minimálně 2 lety, no není to určitě. Čili potom by si i ti zemědělci mohli uvědomit, že i kdyby to náhodou stálo pro ně dvojnásobek, tak vlastně tím ušetří jedno další hnojení za další rok. To, no a je to taková prkotina, kterou stačí změnit a rázem to může udělat velké věci v celém tom systému. Kritizoval jsem dotace pánům z Ministerstva životního prostředí a ti se velice namíchli, ale měl jsem k tomu vážně dobrý důvody. Ty dotace, tak jak jsou dneska nastaveny, zafungovaly úplně stejným způsobem i na mě, ať já jsem tu kompostárnu nevymyslel a skočil jsem do rozjetého projektu, kdy se to nějak rozjelo a zjistilo se, že to nikdo neřídí. Tak bylo někdo potřeba, troufl jsem si na to, ať jsem o tom neměl vůbec žádný zkušenosti, ale nějak jsem se s tím popral. Nicméně ty dotace byly taky na to, byly na nákup strojů a přemýšlelo se stylem, podívejte, jsou tady dotace na stroje, uděláme kompostárnu, budeme 5 let kompostovat, za 5 let to můžeme zapíchnout a zbyde nám tady nakladač. A takhle to bere 80% všech těch příjemců tady těch dotací. Lidi z ministerstva mají nějaké tabulkové hodnoty, kolik je kompostáren, jak jsou vysoké kapacity. Polovina těch kompostáren jede jenom na oko. Já jsem si ten obor ve výsledku zamiloval a dneska kompostuju a žádné dotace nechci. A jediné, co mě děsí, je, že někdo vedle mě si postaví přesně takovou kompostárnu, že si řekne 5 let, tady můžu ničit ten trh, který je tady nějak vytvořený, a za 5 let to zapíchnu a mu zbyde teda nějaký stroj, co si vysnil. Ale jak se s tím má poprat, ten, kdo je na tom trhu s ním a snaží se tam udržet a najednou tu jeho cenu není schopný dorovnat. Vydržet něco 5 let ve ztrátě je docela dlouhá doba. Čili ty dotace OK, ty ten trh nějak jako vytvořili, ale dneska už ho v podstatě deformujou a neřeší vůbec ten problém, že je bioodpad v komunálním odpadu.
nějak. Vznikly kompostárny, ale neřeší to tu separaci. Fakticky je to kvůli tomu, že existuje firma, která se jmenuje Ecocom a ta se zabývá, ta se bioodpadama prostě nezabývá. Takhle, jestli můžu k tomu, takhle Ecocom, takhle ten tříděný odpad, to jsou obaly, kde my podle Evropské unie musíme dosahovat určitých procent a Ecocom je autorizovaná společnost, která, do které dávají peníze obaláři a ona zase dává peníze obcím. Jako tím nechci říkat, že Ecocom funguje spolehlivě nebo prostě tak, ale princip je prostě jiný. Přesně tak, Ecocom by odpady neřeší, proto to není stejný. Je to prostě jenom, on má peníze od těch, co vyrábí ty obaly, každý obalář do určitého množství musí platit Ecocomu a Ecocom potom platí obcím za to, že ty obaly shromažďuje. Ten bioodpad teďka by snad měl být posun, protože od 1. dubna musí být dokonce celoroční sběr bioodpadu v obcích, takže by se to mohlo šloupat trošičku. Jo, přesně tak, to je pravda. I ten náš Majetín teďka taky čerpá nějaké další dotace, dostane kontejnery a štěpkovač a tak. Pořád to neřeší ten problém, že je bioodpad v komunálním odpadu. Jo? Ty dotace, které jsou, neřeší ten problém. Strašně mě neradí to, ti lidi slyšeli, ale taková je pravda. Jo, tohle jsou ty moje stroje na dotace. Ten nakladáč, ten mi teda jako funguje, ten já opravdu používám, ale tady tenhle překopávač, ten je úplně k ničemu, ten už jsem dávno prodal. Jo, a tohle teda jako používám, ale jako v hodně malé míře. Jo, celý ty dotace, jo, způsobily, že jsem si zpětně uvědomil, že jsem žádnou dotaci vůbec nepotřeboval. Jo, tu plochu, ta byla nejdražší, ta stála milion, tak ta na dotaci nebyla, že jo. No a poslední věc, co jsem potřeboval sdělit těm pánům poslancům a paním poslankyním, je, že ono je to také nepěkné slovo, ale ve skutečnosti je to moc užitečná věc. Vlastně kompostáři nemají lobby, nemají žádnou asociaci, žádnou komoru, nejsou v ničem sdružení, jsou strašně slabí. Prostě lobby skládkařů, lobby bioplinkářů, lobby spalovačů je tak strašně silný, že ten kompost je takhle hrozně bitej, jo? Můžeme si za to sami, jo? Tak já lobuju aspoň prostě takhle, co zvládnu, jo? Za ten obor. Nicméně v realitě je to tak, že to zastoupení a ta síla tady toho materiálového kompostování, materiálové recyklace bioodpadu, která skutečně je ekonomicky udržitelná a může být funkční a bude se vyrábět hnojivo do půdy, má hrozně malý zastání. Bojuju za to, kde to jenom jde. Čili mohlo by to mít i nějakou takovou samoregulační funkci, jo? Že by ta, nechci říct subkultura, ale prostě ten obor už by sám i mezi sebou dokázal odhalit, která ta kompostárna to doopravdy dělá doopravdy a která ten provoz jenom funguje, aby za nějaký období sklidila nějakou techniku. Takže to byla ta poslední věc, co jsem potřeboval. Je tohle fotka tady odsa. To byla nějaká klimatická změna a tohle je v podstatě to jediné, co to dneska supluje. To je konference biologicky rozložitelné odpady, která je každý rok v Náměšti nad Oslavou. Kam se sjede celý ten obor, všichni ti úředníci, lidi z těch ministerstev, tam si celý víkend parádně notujou, jak všichni znají ty problémy a jak se budou řešit a nacházejí si ty řešení na těch workshopech. A pak se všichni rozjedou zase domů a pak za rok si zase všichni řeknou zase to stejné. Ale je to samozřejmě výborná zábava, ta konference, lidi mluví takovým stejným jazykem, zvláštním kompostářským. No takže, tak já doufám, jo, ač to bylo takový improvizovaný, tak doufám, že se mi podařilo sdělit tu jako hlavní myšlenku. Samozřejmě nejlepší je domácí kompostování, předcházení odpadu a všechno. Nicméně, my lidi, kteří to bereme takhle vážně, tak je nás strašně malinko. Jo? A vlastně ten způsob, jak ten systém změnit celý, není vlastně všechny přemluvit, aby se stali vegani a zero wasteři, ale
udělat, nabídnout tím tak jednoduchý řešení, tak jednoduchý systém, že i pro ty masy, kterým je to víceméně šumák, to bude tak jednoduchý dělat a bude na to navázaný nějaký obor, který to takhle dokáže zpracovávat a bude ekonomicky udržitelný, ideálně bez dotací. To je přece úplně nejlepší způsob, když to nepotřebuje ani veřejné peníze. Takže podle mě tohle je cesta, prostě profesionální kompostování. Takže vy samozřejmě všichni, co kompostujete doma, kompostujte doma. Já se snažím bojovat za ten obor a za to, aby to mohlo fungovat celkem efektivně pro celou společnost. Tak děkuji za pozornost. Tak jo, díky Panky a Martine, případně. A teďkon je teda prostor pro dotazy, ať už na Marka nebo na Martina, s tím, že je to tak, že jsme v lehoučkým skluzu. Takže můžete jako samoregulovat své dotazy, pokud vám nevadí tady zůstat třeba o 10-20 minut díl do konce všech přednášek, pokládejte hodně dotazů. Pokud vám to z nějakého důvodu potřebujete domů už potom, jede vám vlak či tak, tak pokládejte spíše méně dotazů. Tak jo. Neprodávám ho vůbec žádným zemědělcům, nikdy za mnou žádný zemědělec nepřišel, že by ho chtěl, ale já mám odbyt zajištěný, odebírají to ode mě firmy, které vyrábí normálně ty balené substráty do velkých řetězců. No, nicméně, jak říkám, berou prostě ode mě koupí celou tunu za tolik peněz, za co oni prodají ten jeden pitlík. A trápí mě to právě z toho odpadového hlediska, kdy já bych daleko radši naložil velký kamion a zavezl to někam nahromadu. Při té představě, že já z toho 6 měsíců vybírám igelity, potom to prodám a vím, že se to po 40 kilech bude znovu balit do igelitu, jo, tak nejsem z toho jako dvakrát šťastný. Nicméně ten obyt takhle nějaký mám, jsem minimálně rád, že to slouží k tomu účelu, k jakému to slouží. Nicméně, kdyby to bylo, kdyby to chtěli zemědělci, bylo by to daleko lepší. Já jsem Eva Pilová, místostarostka na Banáce. Já jsem se chtěla dělat a třeba firmy, které dělají třeba starodnické úpravy v městech například, tak ty asi taky berou nějak. Je to tak. No, není to můj výhradní odběratel, jo, bere třeba 80%. No to, ale ten můj provoz je i součástí většího recyklačního centra, kde se recyklují stavební odpady a tak. Čili tam jsou relativně stavební firmy a všechny, co dělají takové terénní úpravy, jsou zvyklí jezdit. Jo. Potom fakticky je to tak, že já je odchytávám u těch dveří a říkám jim, hele, jestli je to poslední už vrstva, kde budete chtít něco sadit, vemte si radši ten substrát, máte to namíchaný prostě hlína s tím kompostem, můžete to rovnou aplikovat, skutečně vám to něco roste. A pak samozřejmě záleží, jestli ten řidič to má teda jako na háku, anebo je to někdo, kdo si řekne, hele, asi by to bylo přece jenom lepší vzít rovnou lepší hlínu, než tam vzít nějakou planou výkopovou a potom ji teda slavnostně zahnojovat nějakým baleným substrátem, co je stejně akorát do kolečka, že v tom systému. Čili já mám i další zákazníky, ale podle mě tím klíčem jsou zemědělci. Pro ně je to složitý. Oni to berou tak, že si přitěžují práci a nic jim to nedá. Oni nehospodaří na vlastních pozemcích. Jo, všechny ty pozemky, nebo většina těch pozemků, na kterých ti zemědělci hospodaří, tak je mají v pronájmu. Není to jejich. Jo, a naopak zase nějaký soukromý zemědělec, nějaký biozemědělec, tak ten nekupuje kompost kompostárny, protože je schopný si ho zařídit sám v rámci toho svého ekologického hospodaření. Jestli je to všechno? Prodáváte jednotlivců třeba? Jo, jasně, kdokoliv na vozejček. Jo, já se snažím to propagovat poměrně hodně, čili v každém vesnickém plese široko daleko je v tom pole poukázka na tunu kompostu. A na začátku se mi to vůbec nevracelo a poslední 3 roky se mi 80 těch poukázek vrací s tím, že ti lidi si fakt přijedou, že to chtějí.
čili takhle doufám, že si i ty lidi trochu naučím, aby si to... Jo, ale zase, z hlediska toho systému, jako globálního, jo, bych těm lidem taky nejradši řekl, pro boha, co pak vydáváte jako zahradu, necháváte si vyvážet hnědou popelnici celý rok a pak si sem přijedete pro kompost. Jako OK, jo, pro mě je to samozřejmě v pohodě, jo, ale radši bych řešil ty kuchyňský odpady a veškerý tady ten binec odkloněný z toho směsného komunálu, jo, než prostě... než řešit zahradní odpad, který by si ti lidi mohli vyřešit no, sami. Ale nicméně, samozřejmě prodávám rád, to je jasný. No, chvál. Pak se mi vrací spokojený, tak je to perfektní. Jo. Ale zase, z hlediska systému, to vlastně nic neřeší. Takže teď už je to všechno? Takže děkujeme, děkujeme. Asi končí ta kompostovací fáze.